Dvě vysloužilé sanitky ze zdravotnické záchranné služby Karlovarského kraje si převzali zástupci organizací pomáhajících zvířatům. K předání došlo ve středu 23. května v areálu záchranky. Jedná se o sanitní vozy Volkswagen Transporter 2,5 TDI, které mají najeto okolo 300 000 km. Jeden z vozů byl pořízen v roce 2008, druhý v roce 2011. Každý rok kupujeme záchrance 5 nových sanitek. Vždycky jsme řešili, co s těmi sanitkami, které vyřazujeme. Letos jsme se rozhodli, že dvě z nich dáme zařízením, která se starají o znevýhodněná, handicapovaná a toulavá zvířata. Myslím si, že to je výborný čin a určitě si zaslouží velké poděkování všem zastupitelům kraje, kteří pro to hlasovali. Určitě do budoucna budeme nabízet i dalším složkám integrovaného záchranného systému, jestli by oni neměli zájem. Dovedu si představit třeba městské policie při převozu třeba opilců na záchytku, ale pokud o ně nebude zájem, tak určitě první na místě budou opět stanice pro handicapovaná zvířata. Jednu sanitku získala záchranná a odchytová služba pro zvířata pana Prokeše. Ten poskytuje pro 22 obcí v kraji nejen první pomoc a přepravu poraněných zvířat, ale také odchyty toulavých zvířat. Ročně to je okolo 300 zásahů. Byli jsme v situaci, že kdyby jsme tu sanitu nedostali, tak by naše činnost byla ohrožena natolik, že bychom ji pravděpodobně museli ukončit. Skutečně nás to zachránilo. Interiér auta si postupně služba upraví přesně pro své účely. To využití bude úplně stejný jako u lidí, tak pro zvířata, ale samozřejmě rozměrově, díky tělesné konstituci a tak dále, ty úpravy proběhnout musí. V současné době jsme pořídili kyslíkové vybavení, máme tady nějakou provizorní klec odchytovou, v současné době máme objednaná nosítka, nějaké základní vybavení jako vyprošťovací lana, rozbrušovacích nebo uhlová bruska a tak dále na řetězi. Prostě bude se postupně vybavovat tak, jak je potřeba. I druhá služba si pochvaluje stav vozu a možnosti jeho využití. Je velmi důležitý, zejména protože má velkou vnitřní kapacitu a budeme moci převážet více zvířátek najednou, což je důležité zejména pro městský psí útulek Betty, který provozujeme, a pro kastrační program kočiček. My máme více provozoven, takže tady to autíčko bude stát v městském psím útulku, bude tam připravené k výjezdu, bude vozit pejsky na veterinární ošetření, na odchyty bude jezdit a tak dále. Zároveň, pokud bude plánovaná kastrační akce kočiček, tak se převybaví tak, aby to bylo vhodné právě s menšími přepravkami a odchytovým zařízením pro ty kastrace a vyjede na tu danou lokalitu. Sanitky jsou velmi dobře vybavené vnitřním osvětlením nákladového prostoru. Obě mají také pohon 4x4 vhodný pro horské oblasti.